Dobrý podvečer, přátelé. Musím konstatovat, že první týden prvního podzimního měsíce, i když je dnes ještě léto, utekl jako voda. Takže si teď řekněme něco k 6. září, což je dnešní den, který je 250. dnem roku. Ode dneška nám už zbývá jen 116 dní a přijde nový rok. A pak, když je 6. září, tak svátek má Boleslav, potažmo Boleslava. Bez jakéhokoliv zaváhání můžeme říci, že Boleslav je mužem, který je předurčen k velké slávě. Toto zajímavé české jméno se prolíná celou českou historií a zaručuje mužům úspěch a slávu i dnes, tedy alespoň podle svého významu. Boleslav je mužské křestní jméno s pravoslavným původem. Slovanské jméno vzniklo z části bolie, které znamená velko nebo vysoko, a části slav ve významu slavný. V doslovném překladu se tedy jméno dá přeložit jako velkoslavný. Stejný význam má i jeho ženská varianta Boleslava. A cizojazyčnou alternativou jména je pak latinské Magnus. Mužské křestní jméno Boleslav se pojí svým původem a významem, jak jsem ji řekl, s ženským jménem Boleslava a i s latinským jménem Magnus. Jméno Boleslav se vyskytuje i ve slovenštině, v ruštině nebo v bulharštině a užívá ho i srbochorvačtina a polština. Boleslav se užívá nejenom jako křestní jméno, ale známe ho v ženském rodu i jako jméno dvou českých měst kdo by neznal starou a mladou Boleslav. Ještě si řekněme něco z naší historie, co se vztahuje ke jménu Boleslav. Tak třeba Boleslav I. zvaný Ukrutný byl českým knížetem z rodu Přemyslovců, který žil v desátém století. I přesto, že byl dle některých teorií vrahem svého mladšího bratra svatého Václava, patřil k nejúspěšnějším vladařům české historie. Na rozdíl od toho Václava nedá mi to, abych se nepodíval na sever od nás do Polska, protože polská historie zná z téže epochy polského knížete posléze krále Boleslava I. Chrabrého. Ostatně ten byl dočasně také panovníkem v Čechách. Když se podíváme do statistik, tak jedna praví, že Boleslavů je u nás 824 a jsou na 187. místě žebříčku popularity nebo statistiky, jak chcete. Ale abychom to neměli tak jednoduché, tak jiná statistika praví, že Boleslavu je méně, 671, a jsou na tom v pomysleném žebříčku popularity na 477. místě, tedy jsou na tom lépe. No tak si vyberte. Pravdou zůstává, že tyhle statistiky, i když vychází ze stejného zdroje, jsou už letité, dá se říci, poněkud dvousaté. No ale pojďme dál. Aby v tom slavení ti Boleslavové dnes nebyli sami, tak s nimi společně obrazně řečeno slaví už jmenované Boleslavy, a také Bolemírové, Brajenové, Grantové, Magnusové a také ti, kteří mají v křesním listě napsáno jméno Mak s C na konci. Jestli se to vyslovuje Mac nebo Mac, to fakt nevím. Snad i proto, že jsem se s žádným toho jména za celý svůj dlouhý brožovaný život nesetkal. Ještě přidám to, že v Kanadě mají svátek práce, v USA taktéž, ale jen když je pondělí. A pak tu mám ještě židovský svátek Rož Hašana. Rož Hašana je židovský nový rok, který se slaví prvního a druhého dne měsíce Tišry, to jest podle gregoriánského kalendáře zhruba v období září až října. Jedná se o první z vysokých svátků a je prvním dnem takzvaných deseti dnů pokání. A ještě dodám, že tento nový rok začíná po západu slunce. No a dnes je také světový den bahňáků. Tím jsme se dostali k malému historickému okénku. K 6. září 3761 před naším letopočtem se datuje první den židovského kalendáře. Z 6. září roku 1253 je první zmínka o městě police nadmetují, kdy se do ní z provodova přesunulo právo pořádat trhy. 6. září 1437 vojsko Hinka Ptáčka z Pirkenštejna dobilo Hracion a zajalo Jana Roháče z Dubé. Roku 1634, 6. září, průběhu třicetileté války spojené císařsko-španělské síly pod vedením arcivé vody Ferdinanda rozdrtili švédsko-saskou armádu v bitvě u Nordlingenu. A v roce 1673, 6. září, byl položen základní kámen ke stavbě chrámu svatého Mikuláše na Malé straně. Se stavbou chrámů bylo však započato až v roce 1704. A v roce 1791 6. září pražský arcibiskup Antonín Petr Příchovský korunoval v chrámu svatého víta na Pražském hradě Leopolda II. za českého krále. No a téhož dne se konala ve Stavovském divadle v Praze při příležitosti korunovace Leopolda II. českým králem premiéra Mozartovy opery La Clemenza di Tito, tedy velkorysost Titova. 6. září roku 1901 anarchista Leon Čolgoš na panamerické výstavě v Buffalo, stát New York, smrtelně postřelil amerického prezidenta Williama McKinleyho, který zemřel o osm dní později. V této souvislosti mě nenapadá nic jiného, než že to bude asi takový nějaký americký národní sport usilovat o násilnou smrt prezidenta, tedy nejen cizího. Ale i vlastního. Od počátku 19. století bylo učiněno více než 30 pokusů o atentát na americké prezidenty. Čtyřem jedincům se atentát povedl vykonat, a historie USA tedy eviduje čtyři úmrtí prezidentů, kteří zemřeli ve svém funkčním období následkem atentátu. Těmi, kteří zemřeli násilnou smrtí, byli Abraham Lincoln, James Abraham Garfield, zmíněný William McKinley a John Fitzgerald Kennedy. Pojďme teď do roku 1918 k 6. září. To představitelé Československé strany socialistické a strany sociálně demokratické vytvořili socialistickou radu. No a v roce 1930, 6. září, v Praze začaly třetí ženské světové hry na stadionu na Letné. Závody v lehké atletice trvaly tři dny. O rok později 6. září z Pražského rozhlasového studia se vysílala první rozhlasová opera. Šlo o komickou dvořákovou operu Tvrdé palice. A 6. září roku 1941 musí všichni židé starší 6 let nosit na svém oblečení viditelné žluté Davidovy hvězdy. O čtyři roky později, 6. září roku 1945, se odehrála na soudním náměstí poslední veřejná poprava v Československu. Poprava vysoce postaveného úředníka měla demonstrovat snahu o potrestání těch, kteří kolaborovali s nacisty a provinili se tak proti lidu. 6. září 1959 na Brněnském výstavišti byl zahájen první ročník mezinárodního strojírenského veletrhu. A v roce 1972 byl na dálnici D1 uveden do provozu 6. září první moravský úsek a to od 182. až po 190. kilometr od Kývalky po brno -západ. 6. září 2007 Provedla Izraelská armáda letecký útok na jaderný reaktor v Sýrii. Nazvala jej operace Ovocný sad. Jak poetické pro bombardování, že? No a 6. září roku 2017 schválila poslanecká sněmovna parlamentu České republiky vydání poslanců hnutí Ano André Babiše a Jaroslava Faltínka, které s ním stíhání. Na závěr našeho malého historického okénka jsem si nechal 6. září 2021. To zemřel ve věku 88 let francouzský herec Jean-Paul Belmondo. A protože dnes nemáme žádnou pranostiku, tak už jen přidám teplotní rekordy k 6. září, nepty jsou v Klementinu vedeny stále v průběhu věků a zcela odpovědně. V roce 1834 bylo vedro 32,2 stupně Celzia. Ovšem o 43 let později, v roce 1877, byla pěkná zima pouhých 8 stupňů. Inu po globálním oteplování přichází globální doba ledová. Průměrná teplota sledovaná od roku 1961 má stále sestupný trend, Tentokrát je 16,5 stupně Celzia. Tak to bychom měli vše a teď už se můžeme vrhnout do mediálního prostoru. Hned na začátku se s pomocí Rustratu můžeme podívat na to, jak se USA připravují na boji na třech frontách i cizíma rukama. Konflikt mezi Ruskem a globálním západem v čele s USA dosahuje metafyzické úrovně. Zahajovací a závěrečný ceremoniál Olympijských her v Paříži jasně ukázal, kdo komu slouží. Zde nemůže dojít k žádnému smíření. Geopolitické pozice USA a Číny se nezbližují. Abychom od silného partnera při jednání něco získali, je třeba něco nabídnout na oplátku. Washington nemůže vyměnit odmítnutí Číny podporovat Rusko za Tajvan potřebuje samotný ostrov, aby mohl blokovat Čínu v moři podél prvního řetězce ostrovů, kde je Tajvan klíčovým článkem. Je to páka nátlaku na Čínu a USA se jí nikdy nevzdají. Proto byla návštěva Jakea Sullivana v Číně neúspěšná. Soudruhu si prostě neměl co nabídnout. Nyní o prioritách zahraniční politiky USA. Ty budou postaveny podle toho, koho považují za svého hlavního nepřítele. Je zřejmé, že Rusko je na prvním místě amerického seznamu, který je třeba zničit. Pouze naše země je schopna fyzicky ohrozit samotnou existenci USA a pouze my disponujeme tak obrovskou zásobou přírodních zdrojů, že můžeme prodloužit světovou hegemonii pak z Amerikána na mnoho dalších let. Neměli bychom zapomínat, že konflikt mezi Ruskem a globálním západem v čele se Spojenými státy dosahuje metafyzické úrovně. Zahajovací a závěrečný ceremoniál Olympijských her v Paříži jasně ukázal, kdo komu slouží. Zde nemůže dojít ke smíření, proto bychom neměli jednoznačně říkat, že Washington opustí Ukrajinu kvůli Blízkému východu a Blízký východ kvůli Tajvanu. Strategie USA vůči těmto třem výzvám je nastíněna ve zprávě Komise pro národní obranou strategii zřízené Kongresem. Administrativní a analytickou podporu poskytla společnost Rand Corporation. Citace: Navrhujeme vytvoření sil ve více operačních oblastech se společnými silami ve spojení se spojenci a partnery USA k obraně vlasti a současně k potírání hrozeb v Indopacifiku, Evropě a na Blízkém východě. Jinými slovy, doporučuje se nic nevzdávat, ale vést konfrontaci na třech scénách se zapojením spojencům. To je jasně vidět na situaci v Evropě, kdy USA přenášejí hlavní ekonomickou a vojenskou zátěž války na Ukrajině na Evropskou unii. Při nejmenším na úrovni strategického plánování nemá Amerika v úmyslu nic opouštět, ani z ničeho ustupovat. A není to patrné ani z jejich činů. Naopak, urychluje vytváření aliancí v azijsko-pacifickém regionu a mobilizuje spojence v NATO v Evropě. K tomu přidejme rozšíření sféry odpovědnosti Severoatlantické aliance v azijsko-pacifickém regionu. Vrátíme-li se k Salivenově bezvýsledné návštěvě Číny, můžeme dojít k závěru, že pokud ve Spojených státech zůstanou u moci nominanti demokratické strany Deep State, Washington nebude nijak zvlášť usilovně štvát Čínu nebo Irán proti Rusku. Všechny tři státy budou prezentovány jako hlavní nepřátelé svobodného světa, což se nedá říct o Trumpovi, který se podle strategie projektu 2025 bude snažit usmířit s Ruskem tak, aby naši zemi využil k zaškrcení Číny. Pojďme dál. Válka proti potravinám a válka proti lidskosti. To je titulek komentáře renomovaného autora Kolina Todd Huntera, který je výzkumným pracovníkem Centra pro výzkum globalizace a specializuje se na rozvoj potraviny a zemědělství. Ve svém komentáři na Global Research říká Max Weber byl významný německý sociolog, který vytvořil vlivné teorie racionality a autority. Zkoumal různé typy racionality, které jsou základem systému autority. Tvrdil, že moderní západní společnosti jsou založeny na právně racionální autoritě a odklonili se od systémů, které byly založeny na tradiční autoritě a charizmatické autoritě. Tradiční autorita odvozuje svou moc z dlouhodobých zvyků a tradic, Zatímco charizmatická autorita je založena na výjimečných osobních vlastnostech nebo charismatu vůdce. Podle Webra je právně racionální autorita, která charakterizuje západní kapitalistickou průmyslovou společnost, založena na instrumentální racionalitě, která se zaměřuje na nejefektivnější prostředky k dosažení daných cílů. Tento typ racionality se projevuje v byrokratické moci. Weber ji staví do kontrastu s jinou formou racionality, hodnotovou racionalitou, která je založena na vědomém přesvědčení o přirozené hodnotě určitého chování. Weber sice viděl výhody instrumentální racionality ve zvýšení efektivity, ale obával se, že by to mohlo vést k dusivé železné kleci řádu založeného na pravidlech a dodržování pravidel, to jest instrumentální racionalita, jako cíle samého o sobě, Výsledkem by byla polární noc ledové temnoty lidstva. V současné době se na celé planetě odehrávají technologické změny, které přinášejí mnoho výzev. Nebezpečí spočívá v technologické železné kleci v rukou elity, která technologie využívá ke zlovolným účelům. Louis Coyne z Exeterské univerzity říká: Nechceme nebo bychom neměli se stát společností, v nímž jsou věci hlubšího významu oceňovány pouze pro svou instrumentální hodnotu. Výzvou je tedy vymezit instrumentální racionalitu a technologie, které ji stělesňují tím, že budeme chránit to, čeho si ceníme ze své podstaty, nad rámec pouhé užitečnosti. Dodává, že se musíme rozhodnout, pro jaké technologie jsme, k jakým účelům a jak je lze demokraticky řídit s ohledem na to, Jakou společností chceme být? Významnou změnou, kterou jsme v posledních letech zaznamenali, je rostoucí dominance cloudových služeb a platform. V potravinářském a zemědělském sektoru jsme svědky zavádění těchto fenoménů spojených s technořešitelským datově řízeným nebo přesným zemědělstvím legitimizovaným humanitárními představami o pomoci zemědělců, záchraně planety a nakrmení světa tváří v tvář jakési hrozící malthusiánské katastrofě. Z části jde o strašení, z části o sebeprosazování, které podporují ti, kdo přispěli k ekologické devastaci, závislosti na korporacích, vyvlastňování půdy, potravinové nejistotě a zadluženosti zemědělců v důsledku globálního potravinového režimu, který pomohli vytvořit a z něhož profitovali. Nyní se pomocí vysoce ziskového, ale chybného systému obchodování s uhlíkovými kredity, a ekologického modernismu založeného na vymytých technologiích chystají zachránit lidstvo před ním samým. Svět podle společnosti Bayer V zemědělsko-potravinářském sektoru jsme svědky zavádění datově řízených nebo přesných přístupů k zemědělství od společností jako Microsoft, Syngenta, Bayer a Amazon které se soustředí na informační služby založené na datech v cloudu. Zemědělství řízené daty těží data, která agrobiznis, velcí technologičtí giganti, využívají k tomu, aby zemědělcům nařídili, co a kolik mají produkovat a jaký typ vlastních vstupů musí nakoupit a od koho. Vlastníci dat, Microsoft, Amazon, Alphabet a tak dále, dodavatelé vstupů, Bayer, Corteva, Syngenta, Cargill a tak dále a maloobchodní koncerny Amazon, Walmart a tak dále usilují o to, aby se prostřednictvím svých monopolních platform zajistili velitelské pozice v globální agropotravinářské ekonomice. Jak však tento model vypadá v praxi? Jako příklad uveďme digitální platformu Climate Field Weave společnosti Bayer. Ta schromažďuje data ze satelitů a senzorů na polích a v traktorech a následně pomocí algoritmu radí zemědělcům, jak mají hospodařit, kdy a co sázet, kolik pesticidů stříkat, kolik hnojiv apliktovat a tak podobně. Aby se zemědělci mohli zapojit do uhlíkového programu společnosti Bayer, musí být zaregistrováni v systému FieldView. Společnost Bayer pak využívá aplikaci FieldView k tomu, aby zemědělce instruovala o provádění pouze dvou postupů, které údajně zachycují uhlík v půdě – snížené obdělávání půdy nebo hospodaření bez obdělávání půdy a výsadba krycích plodin. Prostřednictvím aplikace společnost sleduje tyto dva postupy a odhaduje množství uhlíku, které zúčastnění zemědělci pohltili. Zemědělci pak mají být placeni podle výpočtů společnosti Bayer, a společnost Bayer tyto informace využívá k nároku na uhlíkové kredity a jejich prodeji na trzích s uhlíkem. Společnost Bayer má program nazvaný Foreground, také v USA. Upstreamové společnosti mohou tuto platformu využívat k inzerci a nabízet slevy na vybavení, osivo a další vstupy. Od čisté nuly ke glyfosátu. AgriTech Greenwashed Corporation Power Grab, tedy zelené vymývání. Pro společnost Bayer je například obrovským přínosem, když se podaří přimět více zemědělců, aby používali snížené obdělávání půdy nebo bezorebné zpracování půdy, prodává se na základě toho, že je šetrné ke klimatu. Takové omezené obdělávání půdy nebo bezorebné zpracování půdy, které podporuje společnost Bayer, vyžaduje polévání polí herbicidem Randap, což je toxický glyfosát, a zasetí semen geneticky modifikované soji nebo hybridní kukuřice odolné vůči randapu. A co výše zmíněné krycí plodiny? Společnost Bayer hodlá z propagace krycích plodin rovněž profitovat. Převzala většinový podíl v semenářské společnosti vyvíjející geneticky upravenou krycí plodinu s názvem KvKS. Osivo Covercres bude prodáváno zemědělcům, kteří jsou přihlášeni do programu Foreground, a plodina bude prodávána jako biopalivo. Velkým cílem společnosti Bayer jsou však navazující potravinářské společnosti, které mohou platformu využít k tomu, aby si nárokovali snížení emisí ve svých dodavatelských řetězcích. Zemědělské korporace a velké technologické společnosti společně vyvíjejí platformy pro uhlíkové zemědělství, aby ovlivnili zemědělce při výběru vstupů a zemědělských postupů. Velké technologické společnosti, jako je Microsoft a IBM, jsou významnými odběrateli uhlíkových kreditů. Nezisková organizace Grain uvádí, že společnost Bayer získává stále větší kontrolu nad zemědělci v různých zemích a prostřednictvím svého uhlíkového programu jim diktuje, jak přesně mají hospodařit a jaké vstupy používat. Grain tvrdí, že korporacími jde při uhlíkovém zemědělství především o zvýšení jejich kontroly v rámci potravinového systému a rozhodněné sekvestraci uhlíku. Digitální platformy mají být jednotnými místy pro uhlíkové kredity, osiva, pesticidy a hnojiva a agronomické poradenství, které dodává společnost, jež má navíc výhodu kontroly nad daty získanými ze zmíněných farem. Janis Varoufakis, bývalý řecký minister financí, tvrdí, že jsme svědky přechodu od kapitalismu k technofeudalismu. Tvrdí, že technologičtí giganti jako Apple, Meta a Amazon se chovají jako novodobí feudálové. Uživatelé digitálních platform, například podniky nebo zemědělci, se v podstatě stávají nevolníky v cloudu a za to, že jsou na platformě, se od nich vybírá nájemné, to jest poplatky, data a tak dále. Ve feudalismu pozemkovém je hnací silou systém renta. V kapitalismu je hnací silou systém zisk. Varufakis říká, že trhy jsou nahrazovány algoritmickými digitálními lény. Přestože digitální platformy vyžadují určitou formu kapitalistické výhody, protože společnosti jako Amazon potřebují výrobce, kteří vyrábějí zboží pro jejich platformy, představuje nový systém výrazný posun v dynamice moci, který zvýhodňuje ty, kdo platformy vlastní a ovládají. O tom, zda je tento systém technofeudalismem, hyperkapitalismem nebo něčím jiným, lze diskutovat. Měli bychom se však shodnout alespoň na jednom. Změny, kterých jsme svědky, mají hluboký dopad na ekonomiky a obyvatelstvo, které je stále více sledováno, protože je nuceno přesunout svůj život na internet. Samotné korporace, které jsou zodpovědné za problémy převládajícího potravinového systému, pouze nabízejí více téhož. Tentokrát zabaleného do geneticky upraveného, ekomodernistického a falešně zeleného obalu. Zvolení úředníci tomu napomáhají tím, že upřednostňují potřeby monopolních globálních zájmů před osobními svobodami obyčejných lidí a právy zaměstnanců, jakož i potřebami nezávislých místních výrobců, podniků a trhů. Indická vláda například v nedávné době podepsala memoranda o porozumění se společnostmi Amazon, Bayer, Microsoft a Syngenta, aby zavedla přesné zemědělství založené na datech. Jedno světové zemědělství pod jejich kontrolou, založené na geneticky upravených semenech, laboratorně vytvořených produktech, které se podobají potravinám, a zemědělství bez zemědělců. S celým zemědělsko-potravinářským řetězcem od pole nebo laboratoře až po malou obchod v jejich rukou. Jde o součást širší strategie, jejímž cílem je přesunout stovky milionů lidí ze zemědělství, zajistit potravinovou závislost Indie na zahraničních korporacích a vymítit jakýkoliv náznak potravinové demokracie nebo národní suverenity. V reakci na to byl vládě zaslán dopis občanů v červenci letošního roku, v němž se uvádělo, že není jasné, co se Indická rada pro zemědělský výzkum naučí od společnosti Bayer, že dobře placení věci z veřejného sektoru této instituce nemohou sami vyvinout. V dopise se uvádí, že subjekty, které jsou zodpovědné za způsobení ekonomické a environmentální krize v indickém zemědělství, jsou jejich partnery pro tzv. řešení, ačkoliv tyto subjekty zajímají pouze jejich zisky a nikoli udržitelnost nebo jiné pojmenování, které používají. Dopis vyvolává některé zásadní obavy. Kde je demokratická debata o trzích s uhlíkovými kredity? Zajišťuje IKAR, aby zemědělci dostávali to nejlepší a ne zaujaté rady, které podporují další zavádění vlastních produktů. Existuje systém, který by umožňoval IKAR vypracovávat výzkumné a vzdělávací programy od zemědělců, kterým má sloužit a ne podle rozmarů a obchodních nápadů korporací. Autoři dopisu upozorňují, že kopie memorand o porozumění nejsou ze strany IKAR aktivně sdíleny na veřejnosti. V dopise žádají, aby ICAR pozastavil platnost podepsaných memorand o porozumění, sdílel všechny podrobnosti ve veřejném prostoru a upustil od podpisu dalších takových memorand o porozumění bez nezbytné veřejné diskuze. Skutečné přístupy k řešení problémů, kterým lidstvo čelí, jsou tvůrci politik ignorovány nebo cynicky napadány korporátními lobbysty. Tato řešení zahrnují systémové změny v zemědělských, potravinářských a ekonomických systémech se zaměřením na životní styl s nízkou spotřebou energie, lokalizaci a ekologicky udržitelnou agroekologii. Jak říká aktivista John Wilson, základem jsou kreativní řešení, spojení s přírodou a půdou, péče o lidi, mírová transformace a solidarita. O tom pojednává nedávný článek o agrarismu a transhumanismu. V tomto článku se uvádí, že družstevní práce, společenství a naše dlouhodobé duchovní spojení s půdou by měly být základem pro to, jak bychom měli jako společnost žít. To je v příkrém rozporu s hodnotami a dopady kapitalismu a technologií založených na instrumentální racionalitě, a příliš často pohánění zdrojí příjmů a cílem kontrolovat populaci. Když slyšíme mluvit o duchovním spojení, co se myslí tím duchovním? V širším slova smyslu je jí zle považovat za pojem, který se týká myšlenek, přesvědčení a pocitů o smyslu života, nikoli jen fyzické existence. Pocit spojení s něčím větším, než jsme my sami něco podobného jako Weberův koncept hodnotové racionality. Duchovní, rozmanité a místní se zde střetává se sobectvím moderní městské společnosti, rostoucí homogenitou myšlení a praxe a instrumentální racionalitou, která se stává cílem sama o sobě. Přímé spojení s přírodou, zemí, je základem pro rozvoj uznání typu bytí a porozumění, jehož výsledkem je realita, v níž stojí za to žít. Jsme však svědky toho, že se pod falešným příslibem technořešení, transhumanismus, vakcíny v potravinách, nervové šňůrky pro zjišťování nálad implantované dolepky, programovatelné digitální peníze, technologie sledování a vystupování a tak dále a vzdálené představy technoutopie, která ponechává zlovolné mocenské vztahy nedotčené a nespochybnitelné, prosazuje agenda založená na jiném souhrnu hodnot, jejíž kořeny tkví v touze pomoci a penězích a v totálním podřízení obyčejných lidí. Má to tedy být nekonečná polární noc ledové temnoty lidstva? Doufejme, že ne. Tato vize je nám vnucována zhora. Obyčejní lidé, ať už jde například o zemědělce v Indii nebo ty, kteří jsou byti úspornou politikou, se ocitají na straně třídní války, kterou proti ním vede megabohatá elita. Herbert Marcus v roce 1941 prohlásil, že technologie může být použita jako nástroj kontroly a nadvlády. Přesně to je agenda společností jako Bayer, Gates Foundation, BlackRock a Světová banka, které se snaží vymítit skutečnou rozmanitost a vnutit univerzální model myšlení a chování. Závěrečná myšlenka, kterou ve svém prévu z roku 1857 vyslovil bojovník za občanská práva Frederick Douglass. Moc nepřipouští nic bez požadavku. Nikdy to nedělala a nikdy dělat nebude. Zjistěte, čemu se kterýkoliv národ klidně podvolí, a zjistili jste přesnou míru nespravedlnosti a křivdy, která mu bude vnucena a ta bude trvat, dokud se ji někdo nepostaví na odpor, buď slovy, nebo údery, nebo obojím. Hranice tyranů jsou dány odolností těch, které utlačují. Následuje portál Argumenty informace RU, který přinesl komentář Dmitrie Nevzorova, O útoku století, kdy jedna raketa zničila v Poltavě stovky specialistů AFU a NATO. Dopad jediné balistické rakety Iskander zabil v Poltavě několik stovek vojenských specialistů na elektronický boj a operátorů bezpilotních letounů a to nejen ukrajinské armády, ale i speciálních jednotek NATO. Pokud podle zelenského verze stále hovoříme pouze o 41 mrtvých, což je i pro elitní vojenské specialisty neúnosné číslo, pak podle místních podzemních aktivistů jde o neméně než 580 vojáků, kteří byli zničeni na místě, nahromaděni ve služebních budovách a již zemřeli v nemocnicích. A to ještě nejsou konečná čísla. Ruský raketový útok na vojenský institut AFU, který připravoval vojenské specialisty na obsluhu radiolokačních stanic, elektronický boj a operátory bezpilotních letounů lze přirovnat jen s útokem ponorky S13 pod vedením Alexandra Ivanoviče Marineska v lednu 1945. Tehdy tři torpéda ruské ponorky potopila v chladných vodách Baltského moře výkvět Hitlerovy ponorkové flotily ke dnu šel parník Wilhelm Gustlov, přestavěný na plovoucí ponorkovou základnu a asi 80 vycvičených posádek německých ponorek. Torpedování parníku a smrt více než tisícovky ponorkových specialistů nepočítaje v to vojáky Wehrmachtu a vysoké úředníky nacistické elity, kteří prchali před postupující rudou armádou, západní tisk tehdy nazval útokem století. Úder Iskanderu na jediné ukrajinské výcvikové středisko elektronického boje je srovnatelný s torpedováním nacistické lodi z ponorkáři. Stovky zabitých a zmrzačených specialistů na elektronický boj Kiev nikdy nedokáže nahradit. Na Ukrajině panuje na sociálních sítích skutečná hysterie. Oficiálnímu Kijevu se nepodařilo utajit informaci o raním příjezdu na Poltavu a celá ukrajinská veřejnost se doslova bije v hysterii z rozsahu strát, kadetů, důstojníků a specialistů NATO. Všechny nemocnice v Poltavě jsou přeplněné raněnými, píše místní poslanec Kaplin. Letecký poplach se rozezněl až v okamžiku výbuchu. Záchranáři dlouho nemohli začít vytahovat lidi spod trosek kvůli neustálým poplachům. A jsou tu také reakce dalších. Jeden říká výkonné, jiný zase celá Ukrajina teď bude hledat viníka. Jeden neslyšel poplach, druhý nemohl, protože ho slyšel. To je pravda. A další říká, že na cvičišti stálo 600 lidí. Jak může být ve třetím roce války někdo tak hloupý? A jistý Sergej napsal, Odpovědnost za mrtvé civilisty v Kursku, Belgorodu a Donbasu. Nacisté se řadí, řadí a řadí do pekla. A administrátor odstranil Sergeje z čatu natrvalo. Zahraniční specialisté z NATO byli v Poltavě opět zasaženi raketovým útokem, upřímně řečeno, nebylo o tom pochyb. Ukrajinská výcviková střediska jsou plná takových instruktorů. Neexistuje jediné výcvikové středisko nebo vojenský institut, kde by nebyli vojáci NATO. V Poltavě se střílelo i na zahraniční instruktory. Zatím si s toto víme o českém specialistovi na bezpilotní systémy, který byl rozstřílen na školním cvičišti. A o několika švédských instruktorech zabitých při raketovém útoku. Švédové v Poltavě cvičili posádky letounu ASC 890 pro dálkové radarové zjišťování a určování cílů. Švédská vláda již oznámila, že je připravena předat Ukrajině několik letounů této třídy. Skutečnost, že úder na Poltavský vojenský institut spojů a středisko pro výcvik specialistů na radary, elektronický boj a bezpilotní letouny přišel v době všeobecného formování personálu, nelze vysvětlit náhodou. To dobře chápe i ukrajinská bezpečnostní služba, která ji začala pracovat s velitelským zbojem institutu a zatkla několik důstojníků. Úder na Poltavskou vojenskou školu je podle všeho nejefektivnější za celou dobu existence speciální vojenské operace, říká docent katedry sociologie finanční univerzity při vládě Ruské federace a vojenský expert Vladimir Jeranosian. Ano, na cvičišti v Javorovce a v kasárnách 79. brigády AFU. To létalo do ubytoven žoldnéřů, nikdy však nedošlo k tak velkému počtu zlikvidovaných specialistů. Jedna věc je zabít žoldáka, dokonce i zkušeného nebo obyčejného ukrajinského pěšáka, ale tohle je něco úplně jiného. Dalo by se říci, že zlikvidovali ojedinělé specialisty na elektronický boj. Vycvičit takový personál trvá roky a oni je všechny zasypali na jednom místě jednou raketou. Dá se předpokládat, že tento úder byl naplánován už dávno. Pracovalo se v podzemí, pracovala rozvědka, existovala jasná koordinace s raketami. Perfektní práce s maximálním možným efektem. Nenadarmo byl raketový úder na poltavské výcvikové středisko AFU již nazván útokem století. Poněkud neuvěřitelné se mi zdá to, co jsem si přečetl na necenzurované pravdě, totiž, že švýcarská neutralita je zřejmě u konce. Po Finsku a Švédsku by tak šlo o další zemi, která by se vzdala neutrality, i když ne až takovým způsobem, jako v případě těchto severských zemí. Ve Švýcarsku má navíc neutralita mnohem delší tradici, takže jakékoliv změny v tomto postoji jsou více než alarmující. To, co řekla Komise pro studium bezpečnostní politiky na tiskové konferenci Doporučení pro bezpečnostní politiku orientovanou na budoucnost de 29. srpna letošního roku, je bomba. Zcela otevřeně se říká, že Švýcarsko už vede hybridní válku a že země je v předválečné fázi. Vzhledem k tomu, že Švýcarsko je považováno za neutrální zemí, mělo by to být pro mnohé překvapením. Švýcarsko nechalo rok pracovat Komisi pro studium bezpečnostní politiky, aby vyhodnotila situaci a vydala doporučení. Výsledkem byla zpráva s více než 100 doporučeními, která byla představena minulý čtvrtek. Komisi zřídilo Federální ministerstvo obrany, civilní ochrany a sportu, a jde tedy o oficiální orgán vlády. Komise se skládala ze široké škály zástupců z politiky, obchodu, vědy, zprávy kantonů, různých generací a částí země. Píše se na webu. Existuje řada dalších nástrojů bezpečnostní politiky, která nyní na závěr uvedu, které byly použity na různých místech a které se ukázaly jako důležité především proto, že Švýcarsko podle šéfa zpravodajské služby je už v jedné hybridní válce. To je náš každodenní život. A říká to řada odborníků. Určitě jsme nebyli jediní, kdo byl tohoto názoru, ale mnohým jasné jsme v předválečné fázi. Autorem této zprávy je Katia Gentineta. Mimochodem, paní, která tyto věty přednáší, není vojenská nebo bezpečnostní expertka, ale televizní moderátorka, politická filozofka a autorka. Katia Gentineta byla aktivní v různých tintancích píše do NCC Amzontag a vyučuje na univerzitách v Curychu, Lucernu a Sangalénu. Je považována za představitelku liberálně konzervativních myšlenek. Je členkou Mezinárodního poradního sboru Evropského fora Alpbach. Rada komise mimochodem zahrnuje, stejně jako ve zbytku Evropy, masivní cenzuru, která je označována jako boj proti dezinformacím a vlivu. Obranný rozpočet Švýcarska by se měl zvýšit na 1%. Civilní ochrana a veřejně prospěšné práce by měly být kombinovány a civilní ochrana by měla být uvedena do souladu se zvýšenou bezpečnostní situací a jejím úkolem v případě války. Měl by být posílen zbrojní průmysl a měli bychom intenzivně spolupracovat s NATO a EU, uvádí švýcarská vláda. Většina by také chtěla zpětně zrušit zákaz vývozu válečného zboží. Politika neutrality by měla být revidována, víc zaměřena na její funkci bezpečnostní politiky a měla by být řešena pružněji. Většina komise také doporučuje, aby byla politika neutrality blíže sladěna s chartou OSN a aby se více zohledňovalo rozlišení mezi agresorem a obětí. Velká většina je také pro zásadní revizi zákona o válečných materiálech, aby bylo možné tento další vývoj politiky neutrality sledovat. To je citace zprávy Komise pro studium bezpečnostní politiky. Tato komise v podstatě doporučuje ukončit politiku neutrality Švýcarska a mnohem aktivněji se zapojit do jakékoliv války, která bude v zájmu EU a NATO. A umíte-li německy? Můžete si výše uvedený úryvek, který naznačuje konec neutrality, poslechnout ve videu, které je přiloženo k článku, v čase 27. minuty a 25. vteřiny. Ovšem, to už si musíte vyhledat sami. Francouzský portál Agoravox tento týden v úterý 3. zveřejnil komentář s titulkem Rozmístění amerických raket v Německu představuje riziko pro celou Evropu. Spojené státy poprvé od 80. let oznámili svůj záměr trvale umístit v Německu rakety středního doletu. Od roku 2026 budou na německém území rozmístěny americké víceúčelové rakety středního doletu a hypersonické zbraně. Nejnebezpečnějším aspektem této situace je opakování scénáře podobného problému raket středního doletu v Evropě během studené války. Tehdy vzniklo bezpečnostní dilema, neboť rakety středního doletu umožňovaly rychlé a náhlé dekapitování druhé strany. Byly vypracovány koncepce, podle níž by byl preventivní úder pomocí raket středního doletu veden proti velitelstvím, vojenským skladům, letištím, námořním přístavům, energetické infrastruktuře a dalším důležitým cílům. To nejenže vytvářelo pokušení udeřit jako první, ale také vyvolávalo obavy, že by vás potenciální protivník mohl předběhnout. V důsledku toho bylo o to důležitější udeřit první, než bude zasažen. Spojené státy začnou v Německu v roce 2026 rozmístěvat rakety dlouhého doletu. Bylo to oznámeno ve společném prohlášení obou zemí zveřejněném na internetových stránkách Bílého domu. Podle amerických úřadů dojde v Německu k epizodickému rozmístění raket středního doletu. Seznam zbraní, které budou rozmístěny, bude zahrnovat střely SM-6, víceúčelové střely typu moře-země, vzduch-země a země-země, křižující střely Tomahawk a vyvíjené hypersonické zbraně, které mají mnohem větší dosah než současné pozemní útočné prostředky v Evropě. Tato opatření budou přijata s cílem demonstrovat závazek Spojených států vůči Severoatlantické alianci. A jejich příspěvek ke globálnímu odstrašení v Evropě uvádí se na internetových stránkách Bílého domu. Rozmístění amerických zbraní v Německu není ničím novým. Pány se připravují již delší dobu. Zbraně budou rozmístěny pod velením amerického multidomain Task Force Germany který je součástí 650. dělostřeleckého velitelství americké armády, jež bylo rozpuštěno v roce 1991 a znovu aktivováno v roce 2021. Jedná se o závažný krok v eskalaci, i když předvídatelný, zejména po odstoupení USA od smlouvy od jaderných zbraní středního doletu, ve zkratce INF, v roce 2019. Dne 2. srpna uplynulo pět let od vypořízení smlouvy mezi Spojenými státy a Sovětským svazem, Ruskem, o raketách středního doletu. Z nich těchto zbraní zvyšuje potenciální hrozbu pro Rusko, ale zásadně nemění poměr sil v Evropě. Nyní lze říci, že všechny předchozí formáty jednání o nerozmistování raket středního doletu byly definitivně pohřbeny. Americko-německá dohoda o raketách místo slibované bezpečnosti přináší nová rizika nejen pro Německo, ale i pro zbytek Evropy. Evropa a především Německo se opět stává potenciálním cílem ruských raket. Rusko již několikrát varovalo, že pokud Spojené státy kdekoliv rozmístí rakety středního doletu, upustí od dobrovolného moratoria na rozmistování těchto systémů. 4. července na tiskové konferenci v Astaně oznámil ruský prezident Vladimír Putin zahájení ruské výroby raket středního doletu. Rusko rovněž provádí výzkumné a vývojové práce v této oblasti. Jsme připraveni zahájit výrobu. Průmyslu jsme již dali potřebné pokyny. Pokud jde o rozmístění, zmínil jsem, že vyhlašujeme moratorium na případné rozmístění našich odpovídajících systémů do doby, než se tyto rakety objeví v některém regionu světa. Pokud se někde objeví rakety středního doletu americké výroby, vyhrazujeme si právo jednat symetricky, dodal. Není jisté, že Moskva bude čekat na rozmístění těchto raket v Německu v roce 2026. Rusko by se mohlo rozhodnout jednat preventivně. Teď se podíváme do Argentiny. Čech Free Press s odvoláním na Espanol Almadejnenet napsal, že policie v Argentině útočí na důchodce. V Argentině totiž senioři protestovali proti vetu prezidenta Javiera Mileje zákona, který jich schválili poslanci a senátoři na zvýšení důchodů. Argentinská federální policie potlačila demonstraci vedenou svazem vysloužilých pracovníků v boji a dalšími organizacemi, zbyla desítky starších lidí a stříkala jim do obliče pepřový spej a další dáždivé látky. Jak popsal deník La Jornada, mobilizovaní seniori protestovali proti vetu prezidenta Javiera Mileje proti zákonu, který již schválili poslanci a senátoři na zvýšení důchodů a inflační důchodové doložce. Jeden z účastníků řekl místní televizní stanici, jak byli byti a jak byl uplatněn proti ústavní protokol proti demonstrantům, aby jim zabránili v pochodu ke kongresu na Placa de Mayo. Takové incidenty poboužily obyvatelstvo i poslance, zatímco demonstraci svolávali organizace důchodců, ke kterým se připojili vůdci sociálních hnutí a osobnosti jako šéf opozičního bloku Union por la Patria Germán Martínez nebo Frente de Izguerda Nicolás del Caño, jak informovala média. Tvrdý vnitřní boj přitom probíhá ve vládnoucí straně La Libertad Avanza LLA, jejíž menšinový blok je ještě více redukován rezignacemi některých zákonodárců za LLA. Tuto středu rezignovala poslankyně Lourdes Arieta poté, co odsoudila návštěvu šesti poslanců u vojáků odsouzených a zadržených za zločiny proti lidskosti z doby diktatury vojenské chunty. Rovněž roste propas mezi Miléjem a jeho viceprezidentkou Viktorí Villaruelovou v ocitlivých otázkách, jako je individuální představa každého z nich o letech diktatury a kdo byl za ní zodpovědný. Prezidentka Abuelas de Plaza de Mayo Estela de Carvoto této souvislosti varovala před velmi těžkým a nebezpečným okamžikem pro národ, ve kterém se snaží vinit oběti ze veškerého utrpěného násilí, protože zlo je nakažlivé. Prezidentka řekla, že se bojí o svou bezpečnost, když opouští svůj dům a odsoudila rostoucí nenávist na nastolenou vládou Mileje a manipulaci s 30 tisíci pohřešovanými lidmi a krádežemi nemluvňat a majetku. Stejně tak zaznělo zklamání z rozhodnutí uzavřít mimo jiné ministerstvo žen, které poškozuje oběti násilných trestných činů páchaných na ženách a jejich rodinách, mimo jiné i různé formy diskriminace a špatného zacházení s ohroženými, deprivovanými ženami. K tomu lze jen dodat: To by se u nás stát nemohlo. Tady demoliční pětikolka důchodce obere o peníze, aby měla na zbraně pro Ukrajinu, ústavní soudí to posvětí, bere jim svobodu slova a důchodci mlčí. Inu tak to vypadá, když někdo přemluví bábu a dětka. A v tomto duchu budeme pokračovat dál. Mám tu něco z Facebooku Jaroslava Števce. Neserte se každodenně do nás, je nás ještě hodně a volby se blíží. Přiznám se, že tenhle text není tak úplně můj, ale už dlouho jsem se chystal něco podobného napsat. Dal jsem si pro tuto práci, spojil a upravil několik radších textíků a spolu s vlastními zkušenostmi je vložil do následujícího. Nejspíš bych to nazval poselství seniorů. Jak nás vlastně charakterizovat? Narodili jsme se ve čtyřicátých a padesátých letech a vyrůstali v padesátkách a šedesátkách. Studovali jsme v šedesátých a sedmdesátých letech a v sedmdesátých až devadesátých jsme se ženili nebo vdávali a také objevovali svět. Zažili jsme dobrodružství konce osmdesátých let, zlatá 90. a přehoupli se do roku 2000. Po roce 2010 už jsme byli ti moudřejší a teď ve 20. letech prostě jdeme dál. Jako děti jsme nosili kratěsy, potom kalhoty do zvonu a minisukně, boty na jehlách i na platformě, kombinézy a modré džíny. Byli jsme očkovaní proti pouhým čtyřem nemocem. Vyhnuli jsme se díky tomu dětské obrně, tetanu, tuberkulóze a neštovicím. Před nimiž nás chránila kolečka na ramenou. Neznali jsme pojmy jako limská borelioza, prasečí nebo ptačí chřipka, covid, lenochodíči, či opičí neštovice. Pili jsme vodu ze studní, později z vodovodní sítě a limonádu ze skleněných lahví. Zeleninu a ovoce jsme měli vždy čerstvé, mléko jsme kupovali do dvou litrových konviček, s nimi jsme také v neděli chodili tatínkům a dědečkům pro pivo po obědě do místních hospůdek, aniž by se nad tím kdokoliv pozastavoval. Zlomená noha nebo ruka byla naše blbost a neřešili ani tehdejší veřejná bezpečnost, ani sociálka. Hodně jsme četli, chodili tancovat na zábavy a diskotéky, jezdili na čundy, na chmel, na brambory a pekli si busty napíchané na prutech venku na otevřeném ohni. Náboženství, pohlavní preference ani genderové problémy nebyly předmětem našich sporů a diskuzí se spolužáky. Naše první kolečkové Brusle měly čtyři kolečka, měli jsme tříkolky, šlapací kola, později mopedy, benzínová a naftová auta. Teď jezdíme hybridy nebo elektromobily. Přešli jsme od telefonů s vytáčenými čísly s operátorem spojujícím dálkové hovory a placených telefonních budek k videohovorům s přáteli kdekoliv po světě. Postupně jsme přešli z vinylových desek, které jsou mimochodem stále v kurzu. Přes magnetofonové pásky a CD k online hudbě. A také od ručně psaných dopisů a telegramů k e-mailům a WhatsApp. Jsme lidé analogového dětství a digitální dospělosti. Od poslechu živých her v třílampovém rádiu a sledování černobílé televize s obrazovkou o velikosti pohlednice jsme doputovali k barevnému 4UHD s 3D schopností multimediálního centru na celou stěnu chodili jsme do videopůjčoven s VHS kazetami, teď se díváme na Netflix a YouTube. Pracovali jsme na sálových počítačích s dělnými štítky, s domácími počítači se záznamem na magnetofonové pásky a na diskety, teď máme internet, počítače s gigabitovými paměťmi a stovky megabajtů v chytrých telefonech. Hráli jsme člověče nezlobse, šachy, dámů, peší, kuličky, monopoly, později miny, lemingse a pasiánc na stolních počítačích. Teď máme na smartfonech Candy Crush, Solitaire a hrajeme hry na streamu. Zažili jsme biologickou revoluci. Za našeho života byly objeveny a poté i přečteny molekuly DNA a RNA. Začaly genové manipulace, jich se dnes děsí celé lidstvo, ale také genová terapie nebo genetické hledání příbuzných. Za nás startovaly rakety s prvními umělými družicemi i rakety schopné nést jaderné hlavice. Zažili jsme první kosmonauty i přistání lidí na měsíci. Zažili jsme Sputnik 1, první vědecké družice Země i vesmírné sondy, které během našeho života proskoumaly snad všechny planety naší sluneční soustavy. První z nich, které už vymýšleli a stavili naši vrstevníci, stejně jako mnoho dalších dnes běžných novinek, jsou už dokonce za jejími hranicemi na cestě ke hvězdám. Prošli jsme sedmi až osmi desetiletími, dvěma stoletími a dvěma tisíciletími. Hodně jsme toho zažili a náš život byl krásný. Pokrok, který šel kolem nás, byl ohromující. Viděli jsme vznikat všechno, čím žije současné lidstvo a čím, jak doufám, bude žít i v budoucnu. Naše generace byla svědkem daleko většího počtu různých vědeckých revolucí, než kterákoliv jiná předtím. Dokázali jsme se přizpůsobit obrovským změnám a vstřebat je bez hroucení, stresů, sebevražd, neuroz a nespavosti. Hodně nás už zemřelo, ale stále jsme zde a navždy už zůstaneme jedineční – my, dnešní důchodci, tak už nás laskavě nechte na pokoji a neserte se do nás každodenně v médiích, v parlamentu nebo ve vládě. Je nás pořád dost na to, abychom vám to dokázali vrátit. Volby se blíží. Jsme zhruba v polovině dnešního monitoru, a tak si dáme krátkou pauzu na jednu písničku. Ta bude takovým úvodem pro další příspěvek o srovnávání. A dám se je po pauze a monitor vstoupil do své druhé poloviny. Před ní jsem řekl, že písnička, která tu pauzu vyplní, bude tak úvodem pro srovnávání. Takže je tu Petr Sack a jeho v podstatě otázka lze srovnávat 50. léta. Publicistka Jana Marková v článku Přirovnání k 50. letům není přehnané se zabývá výroky intelektově zaustalých a psychicky narušených Otakara Foltína a Karla Řehky a v reakci na jiné autory odmítá názory, že současnost nelze srovnávat s 50. lety. Ať si autorky a jejich článků vážím, s jejím trzením nemohu souhlasit. Je fakt, že srovnávat lze cokoliv, ale v užším významu se myslí, že srovnávat lze pouze to, co je blízké, srovnatelné. Je společnost 50. let a současná společnost tak blízká, že je vhodné srovnání? Jana Marková si myslí, že ano, já si myslím, že ne. Jana Marková byla v listopadu malé dítě, takže před listopadovou společnost vlastní zkušenosti nezná a o společnosti 50. let nemá ani dětské tušení. I když prokazuje vzácnou snahu kritickým myšlením pronikat dobovou propagandou, přeci jen nemohla zcela této propagandě uniknout. Současná propaganda z 50. let selektivně vyzdvihuje pouze negativní jevy a procesy. Politické procesy, potlačená svoboda slova a političtí vězni. V tomto článku se nebudu věnovat této temné stránce historie 50. let, její věnováno dost pozornosti. Instituce a organizace jako Paměť národa a Ústr byly založeny s cílem oživovat tuto historii. Za povšimnutí stojí, že mezi těmi, kteří se v současnosti chovají v rozporu se slušnou částí společnosti a slušnými mravy a jsou fanatickými antikomunisty, nacházíme jedince, jejich rodiče a prarodiče byli aktéry či alespoň pomocníky toho nejhoršího ve stalinistické a normalizační společnosti páchali slos s adorací Stalina na nartech a nyní jejich potomci šíří zlo v rouchu nenávisti vůči všemu ruskému a tlačí společnost do apokalyptické války s Ruskem. Na nich se ukazuje, že hlavní zdroj zla ve společnosti není v ideologii, ale v temných stránkách deviantních osobností, reprodukujících zlo v rodinách v dalších generacích. Ideologie je pouze zástěrkou, která jim legalizuje páchání zla. O některých rodinách jako nositelích dobového zla se to ve společnosti ví, ale u mnohých se to doposud neví a ústr to rozhodně rozkrývat nebude. Bohužel každá společnost, každá politická garnitura nechá tyto psychopaty a devianty páchat zlo, protože svou špinavou prací jim pomáhají udržet moc. I po listopadovém převratu vedle front na banány hlavní argument proti předlistopadové společnosti byla poprava Milady Horákové. Těmto lidem nevadí podobná poprava manželů Rosenbergových v roce 1953 v USA. Spisovatel Doktorov, autor románu, podle něhož natočili vynikající film Time Miloš Forman, popisuje popravu. Vstoupila do místnosti i hned poté, kdy byla uklizená po popravě jejího manžela. Cítila pach smrti maskovaný vůní čpavku. Musel se posadit do stejného křesla jako on, přivázeli stejnými popruhy a zaútočila na ní stejná dávka elektřiny. A pak ještě jednou, protože na první pokus to nevyšlo a bylo třeba jí do těla poslat víc voltů. Proti popravě Ethel Rosenbergové se podobně jako proti popravě Milady Horákové zdvihla na protestů celého světa. Nad popravou Milady Horákové se dojímali a rozčilovali politici, kteří adorovali Augusta Pinocheta, v jehož režimu byli političtí odpůrci vyhazováni z letadel. Těmto politikům, kteří odsoudili politický systém za popravu Milady Horákové, vůbec nevadí 3 miliony mrtvých Větnamců, 1 milion mrtvých Iráčanů, 150 tisíc mrtvých Alžířanů a další a další miliony mrtvých. Oprávněně čeští politici odsuzují třídní diskriminaci v 50. letech, ale stejným politikům nevadila a nevadí mnohem horší a na mnohem větší populaci realizovaná rasová diskriminace v USA. Úspěšnost lživé propagandy a manipulace je vidět při srovnávání dvou okupací. Při německé okupaci zahynulo 350 tisíc Čechů a cílem této okupace bylo vyvraždění třetiny populace. Přesunutí další třetiny na Sybiř a z třetiny udělat otroky na území, které zaberou Němci. Při sovětské okupaci zahynulo 240 lidí a cílem byla politická kontrola Československa a vojenské obsazení území hraničící s NATO. A jaký dopad na současnou politiku a společenské vědomí má tato propaganda reformující historii? Obdivuje Německo, jehož jsme kolonii, a Rusko a Rusové jsou nejodpornější tvorové na zemi, s nimiž chceme vést válku. Čím jsou především společnosti 50. a současných let rozdílné, je trend. V 50. letech jsme byli krátce po válce a proto situace byla na počátku 50. let obtížná, včetně potravinových lístků, ale ve všech oblastech se situace postupně zlepšovala. Současná kapitalistická společnost navazuje na stav socialistické společnosti z roku 1989. Výchozí pozice byla samozřejmě nesrovnatelně lepší než na počátku poválečných 50. let. V současnosti je však trend permanentního zhoršování ve většině oblastí. Příkladem může být otázka bydlení a slavný výrok Václava Havla, že byty v paneláku jsou nedůstojné králíkárny. Tyto nedůstojné socialistické králíkárny mají po 35 letech kapitalistického budování v současnosti hodnotu několika milionů a pro mladé lidi s průměrnými příjmy jsou nedostupné. A nyní srovnání společnosti 50. let a současné společnosti. Nejprve 50. léta, k nim přiřadíme současnost budování nemocnic a poliklinik, snižování počtu pacientů na jednoho lékaře, zlepšování dostupnosti lékařské péče. Současnost, rušení nemocnic, zhoršování dostupnosti lékařské péče, nahrazování českých lékařů cizinci, problémy s dostupností léků. 50. léta, vymícení infekčních nemocí, současnost, návrat infekčních nemocí. 50. léta za 40 let ani jednou Československá armáda neintervenovala v zahraničí. A současnost? Česká armáda se podílela na desítkách intervencí v cizích zemích. Přitom charta NATO počítá pouze s reakcí na území členských států NATO. Tyto intervence jsou tedy nejen v rozporu s mezinárodním právem, ale i s chartou NATO. Ve směs tyto intervence nesouvisejí s českými zájmy. Zvláště ti, které zasáhla sovětská okupace, se těžko směřují s vojenským zaváděním demokracie a lidských práv po Americku. Během 50. let byl intenzivně budován průmysl. V současnosti žádný český průmysl v podstatě neexistuje a dle ekonoma profesora Zeleného neexistuje ani česká ekonomika, protože centrály všech větších firm v Česku jsou v zahraničí. V 50. letech existovalo Československo. Za vlády Václava Havla bylo Československo rozbito a nyní existuje české Torzo. Se Slovenskem současná vláda odmítá komunikovat. Během 50. let bylo vybudováno produktivní zemědělství a potravinářský průmysl. V současnosti Česko ztratilo potravinovou soběstačnost, kterou mělo v roce 1989, a v jednotlivých komoditách se soběstačnost pohybuje kolem 40 Potravinový průmysl byl zlikvidován nebo převzat zahraničním kapitálem. Zemědělská půda se přesouvá do rukou zahraničního kapitálu. V 50. letech byl rozvinut jaderný výzkum a zahájen program jaderné energetiky jako v jedné z prvních zemí na světě. Fakulta jaderné fyziky, výzkumný ústav řeži, jaderné elektrárny. Stavba atomové elektrárny byla zahájena v roce 1958. Jako v jedné z mála zemí na světě bylo vybudováno jaderné strojírenství. A současnost? Od roku 1996 se o vybudování potřebné atomové elektrárny pouze mluví. Sami nejsme schopni atomovou elektrárnu postavit. Během 50. let byly překonány sociálně-ekonomické rozdíly a sociální situace se zlepšovala v celé populaci. V současnosti česká společnost patří ve světě ke společnostem s největším majetkovým rozvrstvením. 2,2 milionu nejchudších vlastní pouhých 0,7% majetku, zatímco 2,2 milionu nejbohatších vlastní 80,5% majetku. A 0,001 tedy tisícina procenta 85 nejbohatších vlastní 16% majetku, tedy 23 krát více než 2,2 milionu nejchučích. Tento radikální proces majetkové diferenciace byl možný díky gangsterským metodám privatizace státního majetku v 90. letech. V 50. letech neexistovala digitální technologie. V současnosti existence internetu, elektronické pošty, sociálních sítí, mobilu zcela mění situaci v oblasti cenzury a kontroly šíření myšlenek a informací. Pokud by byla stejná situace jako v 50. letech, tedy pouze tištěná média, tak by byla absolutní cenzura. Digitální technologie vlastní moci situaci komplikují, ale politici dělají, co mohou, aby myšlení lidí zablokovali. 50. léta. Zahájení výstavby Vltavské kaskády. Lipno, Orlík, Slapy. V současnosti nevím o ničem srovnatelné s tímto dílem. V 50. letech byla zavedena penze pro všechny a ženy chodily v průměru do důchodu v 55 a muži v 60 letech. V současnosti chodí lidé do důchodu ve a 64 letech a vláda k důchodce ochudila o tisíc měsíčně se zdůvodněním, že nejsou zdroje. Zelži ji usvědčují miliardy na zbraně pro ukrajinskou válku. V 50. letech byly komerční banky v českých rukou. Dnes komerční banky vlastní cizí kapitál, včetně České spořitelny. Každoročně banky vyvádějí z Česka jen na poplacích kolem 40 miliard korun. V 50. letech bylo Československo bez dluhu. V roce 2023 byl státní dluh 3,367 bilionů a dluhová obsluha, tedy pouhá platba úroku, se blíží 100 miliardám za rok. Češi musí vyprodukovat ročně 100 miliard pro zahraniční banky, aniž by z těchto peněz něco měli. Je to druh otroctví, v němž otrok nemá garantováno ani střechu nad hlavou a ani potravu. V této situaci se vláda zavázala garantovat splácení ukrajinských dluhů. V 50. letech školství se postupně zkvalitňovalo a vzdělanost rostla. Vzdělanostní úroveň dokládá i uplatnění českých emigrantů, absolventů českých škol v zahraničí. A v současnosti se kvalita školství propadá i v důsledku cíleně systémových destrukčních zásahů do školství, jako je projekt inkluze či výsadky neziskových komand do škol s úlohou destruovat sexuální identitu dětí a narušovat jejich mravní výchovu. Česká vzdělanost upadá. A především v mladé a střední generaci se ztrácí schopnost kritického myšlení. V 50. letech natalita umožňovala demografický růst. V současnosti index natality kolem 1,4 až 1,5 znamená vymírání českého národa. V 50. letech byla péče o zemědělskou půdu. V současnosti neustále zabírání tisíců hektarů zemědělské půdy pro nezemědělské účely. Pak tu máme vysoký podíl populace s psychickými problémy a až ke 40% dětí s úzkostí. To jde, prosím, o současnost. V 50. letech byly přiměřené fyzické dispozice a fyzická zdatnost dětí a mládeže. V současnosti tu máme obezitu a tělesnou nezdatnost dětí a mládeže. V 50. letech kolem 35 žen se vdávalo těhotných. Neplodnost žen a mužů nebyla společenským problémem. Děti představovaly vysokou hodnotu v hodnotové orientaci společnosti a lidí. A v současné době. Zrůstá podíl neplodných mužů a žen. Stále více dětí je výsledkem nepřirozených procesů početí a těhotenství. Mezi ženami se objevuje krize mateřství. Buď dítě vůbec nechtějí, či mají problémy s mateřstvím. Ženám je implantováno, že mateřství brání v kariéře, která je důležitější než dítě. V 50. letech vznikala televize, která byla výronem české kreativity. V současnosti podstatnou část televizního vysílání tvoří reprízy české a zahraniční produkce, doplňované banálními seriály a nenáročnými kriminálkami. Páteř vysílání tvoří licencované pořady ze zahraničí, které vytvářejí globální masovou kulturu s cílem vytěsnit původní českou kulturu. Mizející česká kreativita byla nahrazena funkcí kreativní producent. Spravodajství a publicistiku nahradila propaganda nízké úrovně, nepřijatelná pro inteligentního a vzdělaného diváka. Stále vzrůstající poplatky občanů slouží nikoli kvalitě vysílání, ale rostoucím platům, především vedoucích manažerů. Nejsilnější argument pro nesrovnalost obou společností je Expo 58. Světová výstava tehdy významem a zájmem překonávala olympiády. Za jednotlivé artefakty a části se dávaly medaile a body, a z nich se sestavovalo pořadí. Československo zvítězilo s výrazným předstihem před Spojenými státy a Sovětským svazem. Československo bylo nejúspěšnějším státem na světě. Dovede si někdo představit, že k něčemu takovému by mohlo dojít v současnosti? Společnost, která něco tak komplexního dokázala, byla úplně něco jiného, než je současná mafiánská společnost v níž za touhou dostat se do funkce jsou možnosti tunelovat, být korumpován a rozkrádat. A když se něco přeci jen provalí, tak se náhle objeví sebevraždy. A budeme pokračovat. Lubomír Vylíčil dal svému komentáři moc pěkný titulek. Globsek, medailovačka na palubě Titaniku. Tak nějak mimo hlavní pozornost českého publika tiše zhasla akce Globsec Forum 2024. A taková to měla být sláva. Média hlavního proudu už dlouho dopředu inzerovala, jaká veliká akce se u nás bude od 30. srpna do 1. září konat. Na místo Slovenska, které posledními volbami zradilo věc liberální demokracie, se letos poprvé mělo sejít pokrokové lidstvo v Praze. Více než 2000 hostů ze sedmi desítek zemí, včetně hlav států. A nakonec z toho bylo jen pár neslaných nemastných komentářů. Samozřejmě, že s patřičnými oslavnými kudedlinkami. O naší správné pro západní cestě, o Fialovi jako světovém lídru a tak ale v zásadě to působilo dojmem, jako by se naši liberální novináři rozhodli omezit jen na to nejnutnější zpravodajství a moc tuhle akci nerozmazávali. Jako by cítili, že to, co slyší v sálech, by mohlo naši už tak neklidnou a podrážděnou populaci ještě více proti systémově nakrknout. Tématem 19. ročníku bylo, jak utišit bouři. Protože podle prezidenta spolku Roberta Vase to, co vidíme v mezinárodních stazích, je obrovská bouřka. Má potenciál měnit infrastrukturu a oslabit základy institucí. Proto se na tuto bouři musíme připravit a posílit odolnost mezinárodního systému a institucí, které garantují naši bezpečnost a prosperitu. Tedy přeloženo do prostého hovorového jazyka, jde nám to do kytek, soudruzi liberální a my teď musíme vymyslet, co s tím. Už z této zahajovací věty bylo jasné, o co půjde. A aby odpadly veškeré případné pochyby, tak vězte, že za Českou republiku na konferenci vystupovali premiér Petr Fial za ODS, minister zahraničí Jan Lipavský z Pirátů a aktivně se účastnil i předsedkyně sněmovny Markéta Pekarová Adamová 109. Ministři pro evropské záležitosti Martin Dvořák, průmyslu a obchodu Josef Síkela oba ze stanu, a ministři pro místní rozvoj Ivan Bartoš z Pirátů a zdravotnictví Vlastimil Válek z TOP 09. V panelu s prezidentem Pavlem měla řeč také česká eurokomisařka Věra Jourová, tedy prakticky kompletní skvadra všech hlavních liptardů, kteří vám už nějakou dobu pijí krev, že? Podle očekávání se tu mluvilo hlavně o Rusku, protože tam liberáli v bruselském slova smyslu tlačí bota nejvíc. Pokud Rusko nezná své hranice, musíme mu je vytýčit my. A pokud proti nám vede hybridní válku, musíme mu čelit strategickou komunikací, hřímal Pirát Lipavský. A jak to s tou komunikací myslí v praxi, to neváhal objasnit hned v zápětí. I když máme třeba někdy pocit, že ztrácíme svobodu slova, myslíme na to, že bráníme demokracii. To byla slova, kterými uzavřel svůj projev. Moderátor diskuze jej za to vyhlásil hrdinou Globseku. Neméně bojovně, ale s nesrovnatelně větší porcí obav a ustranosti promluvil hlavní ideolog a strateg směřování našeho státu z božího dopuštění Petr Kolář. Musíme globální, liberálně demokratický svět mnohem více spojit. Autokrati se spojují, my musíme taky. Jde o to, aby se ti, kteří jsou přesvědčenými demokraty a jsou odpovědní a chápou, že svoboda je primárně odpovědnost, ze všech sil snažili zvrátit vývoj, že volby často vyhrávají strany, které jsou založeny na xenofobii, nenávisti a populisté se zmocňují vlád. Ostatní mluvili podobně. Od předsedkyně Eurokomise je nové, přes šéfa unijní diplomacie Josefa Borela až po jednotlivé premiéry a ministry. Všichni zněli jedním hlasem. To zatracené Rusko nám sem tlačí svou odpornou propagandu a neustále tak podrývá naši krásnou liberální demošku. A navíc zatvrzele odmítá kapitulovat, abych cíplo a byl už od něj konečně pokoj. Proto je potřeba zasáhnout na obou frontách. Na té ideologické je třeba zvýšit cenzurní úsilí, aby se ošklivý ruský narrativ nedostával k našim občanům a neodváděl ty prostší a naivnější z nich od radostného budování zelené, teplé a multikulturní budoucnosti. Na frontě vojenské pak je třeba odbourat i to poslední omezení západní zbraní, aby našim ukrajinským hrdinům nestálo nic v cestě při přenášení války kamkoliv do hlouby Ruska. To je tak zhruba v kostce stručný výtah ze tří dnů jednání. Ovšem nezůstalo jen u obvyklých prévů a rautů. Na konferenci se také vyznamenávalo. Dvě dámy, předsedkyně Evropské komise Uršula von der Leyenová a dánská premiérka Mete Frederiksenová obdrželi metál, přesněji českou a slovenskou transatlantickou cenu. Za co se taková cena asi uděluje, to už tak nějak samo vyplývá z názvu. Předchozími laureáty tohoto ocenění byly ku příkladu ministrně zahraničí USA Madeleine Albrightová a český ministr zahraničí Karel Schwarzenberg. Von der Leyenová při té příležitosti prohlásila, sdílíme zájem na budování integrované transatlantické ekonomiky s odolnými hodnotovými řetězci, které se táhnou z obou stran Atlantiku. Evropa má silný podíl na našem transatlantickém partnerství a my ho ještě posílíme a dodala. Evropa a Amerika stály vedle sebe na správné straně dějin. A to se nesmí změnit. Co k tomu říct? Ani jedno oko v sále zřejmě nezůstalo suché. A až bude jednou založena katedra pro studium rektálního alpinismu, zaujmou tato slova Madame von der Leyenové jistě velice čestné místo ve skriptech oboru. Za normálních okolností by nemělo cenu se touto akcí zabývat. Komorníci, vásenkáři, hofmistři, dvorní dámy a všelijací drábové se sešli, aby si družně zasoutěžili, kdo je globálnímu páníčkovi v současnosti navenek reprezentovanému demokratickou stranou USA úslužnější a věrnější. Smutné a politování hodné, ale obvyklé. Ovšem ty kulisy. Porozhlédněme se po současném světě. Působí tahle hrstka posledních věrných liberální demošky poněkud bizarně. Jak slavnostní medailovačka s muzikou na potápějícím se Titaniku. Podívejme se k sousedům. Do zdánlivě dokonale spacifikovaného, multikulturního, zeleného a vzorně šlapajícího Německa. V zemských volbách v Sasku a Durinsku dosáhla protisystémová AFD na více než 30 A to má druhá protisystémová Sarajevo-Nechtová kolem 16 Nejde o žádnou osamělou vaštovku. Za poslední dva roky odmítli voliči liberální demokracii také v Itálii, Holandsku, na Slovensku a samozřejmě v Maďarsku. Ostatně v evropských volbách tomu bylo podobně že to bafuňáři v Bruselu poté zašmoulili tak, aby se jelo dál podle odmítnutého konceptu. To je sice smutné, ale nikoli trvalé. Všude tam, kam se v Evropě podíváte, panuje nespokojenost až nenávist vůči elitám. A s ní přichází skepse k demokracii. Protože liberálové už nejsou schopni vyhrávat normálním způsobem a tak to tlačí všelikými nečistými metodami od podivných ústavních změn volebního systému přes nesourodé koalice pěti trpaslíků proti vítězi až po korespondenční volby. Zkrátka rovinu už s námi dlouho nehrají a v poslední době už to odmítají i předstírat. A do očí vám přitom tvrdí, že právě tohle je demokracie. A k tomu kousek od naší východní hranice stále sílí blok BRICS. Od 1. ledna letošního roku se k němu připojilo dalších šest velkých zemí. Argentina, Egypt, Etiopie, Irán, Saudská Arábie a Spojené Arabské Emiráty. Z hlediska populace tak země BRICS představují více než polovinu lidstva. Navíc mají suroviny. Vše, co Evropa potřebuje a doma nemá, se nachází ve státech BRICS. A ty se obchodu nebrání obchodu bez podmínek, bez mentorování a v uvozovkách hodnot. Nikoho nenutí k nějaké ideologie, ale jednoduše nabízejí cestu pro státy, které se nechtějí podřizovat liberálním hodnotám a normám a přesto by rádi těžili z ekonomických výhod globálního obchodu. Globseková směs slouhů, ideologických blouznivců, Úchylů, bláznů a všeho schopných mafiánů začíná čím dál víc připomínat, jak je kůl v plotě. Byli by k smíchu, kdybychom v tom nebyli s nimi. Zvláště tady v Čechách. Kde jsme, a jak se to říká, přímo z nejhoršího uvnitř. A teď tu mám jednoho kverulanta. Arcibiskupství Pražské vydalo minulý pátek zprávu, ve které se chlubí, že konečně opraví schátralý klášter svatého Jiří v areálu Pražského hradu. Prý tam vznikne také kulturní a vzdělávací centrum a bude tam trvale vystaven svatovický poklad. Kdy přesně se tak stane, zpráva neuvádí. Přitom dle smlouvy o vydání nemovitostí, včetně Ježského kláštera z března 2016, měl být klášter opraven nejpozději do března 2021 a zpřístupněn veřejnosti. A to především k pořádání výstav, koncertů a jiných kulturních a společenských akcí. Dohoda o vydání nemovitostí byla uzavřena na základě schody mezi tehdejším prezidentem Milošem Zemanem a kardinálem Dominikem Dukou. Dohoda také stanovila pokutu ve výši 1 milion korun za každý rok, kdy klášter není opraven a předán veřejnosti k užívání. Co se stane, když to nabývatel neudělá, nikde ve smlouvě není. Vlastnictví zavazuje. K provedení oprav nezavazuje vlastnictví jen dohoda o vydání nemovitosti, ale i zákon číslo 20 lomeno 1987 sbírky o státní památkové péči. Tento zákon stanovuje v paragrafu 9, že vlastník nemovité kulturní památky je povinen se o ní starat a to na vlastní náklady. Konkrétně je povinen zajistit její zachování, udržovat ji v dobrém stavu a chránit ji před ohrožením, poškozením a znehodnocením. Samo arcibiskupství Pražské ve své zprávě uvádí, budovy kláštera drasticky poznamenala přeměna na kasárny na konci 18. století a přestavba na galerii v 70. letech 20. století. Pod zprávu arcibiskupství se tak vrátili ve velmi špatném stavu. Dnes se jedná o cený, ale bohužel velmi zanedbaný kout areálu Pražského hradu. Přesto nebyla rekonstrukce kláštera do posud ani zahájena. Pokud vlastník kulturní památky nesplní své povinnosti, může čelit několika důsledkům. Zákon o státní památkové péči stanoví, že neplnění povinností může být považováno za přestupek, za který hrozí pokuta až do výše 4 milionů korun. Kromě finančních sankcí může být vlastníkovi také zakázána činnost související s památkou. Verulantovi není známo, že by arcibiskupství bylo jakoli sankcionováno v souvislosti s tím, že nepečuje o tuto ojedinělou památku. Zákon dále stanoví, že v případě, kdy vlastník trvale zanedbává své povinnosti a ohrožuje tím zachování památky, může být kulturní památka ve společenském zájmu vyvlastněna. Tento krok může být iniciován obecním úřadem obce s rozšířenou působností, pokud nedojde k dohodě s vlastníkem o jejím prodeji státu. Nicméně úplně bez postihu arcibiskupství nevyvázlo. Jak zjistil Vojtěch Blažek ze seznamu, tak zpráva Pražského hradu úspěšně uplatňuje vůči arcibiskupství sjednanou smluvní pokutu ve výši 1 milion korun a to počínaje rokem 2021. Arcibiskupství pražské také ve své zprávě uvedlo, že na nutnou rekonstrukci nemá dostatečné finanční zdroje a plí ani potřebné znalosti a zkušenosti a proto se rozhodlo spojit se, se silným partnerem, který má zkušenosti jak v oblasti stavebnictví, tak v oblasti umění a má zájem rozvíjet kulturní dědictví České republiky. Tímto partnerem je společnost KKCG Real Estate Group miliardáře Karla Komárka. Tvrzení, že církev nemá peníze, se dosti míjí se skutečným stavem věcí. Podle zjištění Českého rozhlasu, hospodaření katolické církve v Česku skončilo v roce 2022 v zisku 1 miliarda 44 milionů korun. To byl meziroční nárůst o 400 milionů korun, a zisk z hospodářské činnosti za poslední čtyři roky narostl třikrát. Není ani pravda, že arcibiskupství Pražské nemá zkušenosti s obnovou a péčí o kulturní památky. Naopak, tato instituce hraje klíčovou roli v zachování historického a kulturního dědictví nejen v Praze, ale i v širším regionu. Dvě významné rekonstrukce, které byly nedávno dokončeny, zahrnují opravu baziliky svatého Václava ve Staré Boleslavi, a obnovu Sázavského kláštera. Ve všech těchto případech byly náklady na rekonstrukci hrazeny z evropských fondů a pohybovaly se kolem 100 milionů korun. KKCG Real Estate Group Podle Wikipedie je společnost KKCG Real Estate Group součástí širší investiční skupiny KKCG. Tato skupina byla založena Karlem Komárkem a má sídlo ve švýcarském Lucernu. KKCG Holding AG, materská společnost KKCG, je plně vlastně na Lichtensteinskou Valea Holding AG, kterou kontroluje Valea Foundation, jejímž beneficientem je právě Karel Komárek. O tom, co vedlo miliardáře Komárka k tomu, že se společně s arcibiskupstvím pustil do na první pohled spíše prodělečného veřejně prospěšného projektu, lze jen spekulovat. Sám Komárek k tomu uvedl: Tento projekt pro nás znamená mnohem více než smysluplnou záchranu historické památky. Naší ambicí je vytvořit nové kulturní a vzdělávací centrum určené nejen pro domácí, ale i zahraniční návštěvníky. Rádi bychom přispěli k tomu, aby se zde propojilo národní kulturní dědictví s moderními potřebami společnosti. Vážíme si toho, že můžeme přispět k nalezení nové tváře takto významného místa na Pražském hradě. Obvyklý podezřelý Ale ať už je motivace Karla Komárka jakákoliv, Kverulan bude tento projekt velmi pečlivě sledovat. Kverulant totiž nemá s počínáním vysokých církevních představitelů dobré zkušenosti. Kverulant odhalil, že na sklonku roku 2020 kardinál Duka převedl v rozporu s církevním právem na soukromou nadaci Argentinum, kterou založil, majetek církve v hodnotě nejméně čtvrt miliardy korun. V srpnu 2022 pak byly takto zcizeny další církevní pozemky v hodnotě nejméně 170 milionů korun. V lednu 2022 byly do majetku této privátní nadace vyvedeny lesy za 320 milionů korun. Mimo to byla za Duky vybudována rozsáhlá, neprůhledná vlastnická struktura firem, kam byl vyveden další majetek církve. V květnu 2022 byl Duka z funkce primase Českého konečně odvolán, ale tunelování pokračuje dál. Z majetku farností jsou do nadace vyváděny lesy. Církevní představitelé a zejména Duka nesou zveřejnění Kverulantových zjištění velmi nelibě a s Kverulantem se opakovaně soudí. Duka chce od Kverulanty 3 miliony korun a omluvu. Tento soud stále běží. Kverulant je přesvědčen, že vrácení majetku církvím bylo správným a nutným krokem k tomu, aby se naše společnost vyrovnala se 40-letým komunistickým bezprávím a konečně se vydala na cestu úcty k právu. Ale církevní majetek nemá být tunelován. Má sloužit široké veřejnosti. Dále si dáme komentář Vladimíra Stvory. Tak jsme asi ztratili vidláka dostal nabídku, která se neodmítá. Na prstech jedné ruky by se dali spočítat lidé, kteří stojí v opozici současné garnituře. V podstatě je to pár lidí, kteří se scházejí na vlasteneckém setkání v Příčovech, pár blogerů, Bornová, Vidlák a Vlk, z nich někteří možná jsou nastrčený. Jedna vyhozená učitelka, jeden téměř vyhozený děkan, Jedna komunistka, jeden bývalý poradce bývalého prezidenta, dva nebo tři lékaři vyhození z lékařské komory, protože odmítli covidový teror. Jeden svého času chtěl prohlásit tehdy úřadujícího prezidenta za právného, protože odmítal podepsat Lisabonskou smlouvu. Jeden vojenský analytik, který dobře informuje o Ukrajině, ale je hluchý a slepý ke genocidě v Palestině. Dva právníci, z nich jeden udal policii demonstranta na vlastní pořádané demonstraci za našité písmeno na oblečení a to je tak asi všechno. No dobře, tak dvou ruk, ať nežeru. Teď to vypadá, že ztratíme vidláka. Překvapil mě vidlákův komentář z 2. září, tento článek nevyjadřuje oficiální názor Evropského parlamentu. Zděluje, že ho oslovil v uvozovkách starý kamarád Ondra Dostal, pokud v politice existují kamarádi, myslel jsem, že tam jsou jen partneři. Aby mu dělal poskoká, podržtašku, pardon, asistenta v Bruselu. Nevadí, že vidlák má hospodářství, o které by se měl jako správný hospodář starat. Nevadí, že neumí anglicky, za to umí německy a moravsky. A ví, jak se nakládají okurky. Takže Vidlák od září pracuje na poloviční úvazek přímo v baště největší totality a stělesnění zla Evropanů, kde bude, co vlastně, leštit kliky. Dostal tabulkový plat, který je zcela o hodně větší než zisk moravského zemědělce. Mají své vlastní patové tabulky, pořídil si oblek, možná několik, a po nedlouhé době bude mít nárok na pohádkový důchod, takzvaný výpalné. Mafie odměňuje své poskoky, však to neplatí ze svých peněz. Už první článek ze 4. září Páni světa naznačuje, o čem a jak bude přemýšlet. Zatím se jen divíš. Všechno v Bruselu funguje, jak má: limuzíny jsou velké, drahé, naleštěné, všude zářivá světla, pohodlné kanceláře, personál je milý a vstřícný, pokud máš kouzelnou kartičku, kafe levné a svět je tam bezpečný a ještě v pořádku. Byl by blázen ten, kdo by to pustil. A i vidláku, špatně se ti bude vracet. Na lepší se zvyká snadno a cesta zpět do normálního života zarůstá rychle. Argumenty, které uvádí tvůj nový šéf na obhajobu tvého rozhodnutí jsou falešné jako fialův úsměv. V Evropském parlamentu nejsme za sebe, ale za občany. Je naší povinností dávat jim přesné informace o naší práci. <laughs> tak to určitě. A teď tu o červené karkulce. I ty argumenty, které jste nevyslovili, ale určitě by na ně došlo upiva v hospodě. Chceme reformovat Evropskou unii zevnitř. Chceme nahlodat jejich jednotu. Nesmysl. Evropská unie je nereformovatelná. Je to rakovina, parazit, mafie. Musí se rozbít. A to vy neuděláte, i kdyby vás byla většina. Což není. Kapři si rybník nikdy sami nevypustí. Tak jako indiáni, kdysi si vyměnili svoji zemi za korálky a ohnivou vodu, tak ty budeš vyměňovat svou rovnou páteř a pevný názor za pohodlné kanceláře a levné kafe. Až bolestně to připomíná horníčko verichovskou repliku Ševče, pust kopita a drž se korita. Nebudeš první. Kdysi jsem znal jednoho blogera. Psal výborně trefné komentáře k politickému dění u nás. Pak mu nabídli vstup do politiky jenom do té naší, české, nebruselské. Vstoupil s tím, že ji bude reformovat, že prosadí přímou demokracii, odvolatelnost politiků. Jak to dopadlo? Stal se senátorem, založil vlastní politickou stranu, pak druhou, do dneška je jejím předsedou, strané marginální s minimálním dosahem. Svého času to dotáhl až na místo předsedu poslanecké sněmovny. Pořád sice říká to, co kdysi psával, ale už je to takové učesané, znormalizované, mírné, přesně podle Haškovy strany mírného pokroku v mezí zákona. Osobně se má dobře, postavil si dům a dokonce inspiroval svého vlastního bratra příšerně nezajímavou a nesympatickou osobu, aby také vstoupil do politiky a stal se senátorem. Mafie ví, že každý se dá koupit, je to jen otázka ceny. U tebe ta cena nebyla vysoká. Tabulkový plat v eurech a vné kafe v místní hospodě. Ještě nad tebou hůl nelámu, možná se mílím, ale už skutečnost, že si takovou nabídku přijal, naznačuje, jaký bude tvůj další vývoj. Kéž bych se mýlil. A nyní přichází Štěpán Cháp, který nám řekne něco o tom, jak jsou ti Poláci šikovní a my nešikovní. Polské plakátovací plochy se zaplnily černobílými fotkami s křiklavými nápisy. Jeden z nich: Němci zavraždili miliony Poláků a zničili Polsko. Němci za to zaplatíte. Nepsal se rok 1945 a ani několik málo následujících. Psal se rok 2018. U nás nemyslitelné. Druhou světovou, jak my Češi dobře víme. Rozpoutal fiktivní nacistán a jakékoliv vyrovnání za druhou světovou válku je už dopředu označené za naprosto skandální téma. Určitě je to skandální téma. A právě Poláci ho otevřeli a mají s ním úspěch. Před dvěma dny reagoval německý velvyslanec v Polsku velmi pokorně a nesměle. To je tak, když politiku dělá pán a když ji dělá kmán. Letos červenci se konaly mezi Polskem a Německem mezivládní konzultace stran očkodnění. Polská tisková agentura se obrátila před dvěma dny na velvyslance, jak na tom sliby Německa stran očkodnění jsou. Mezivládní konzultace proběhly na začátku července, teď je 3. září. Ještě neuplynulo tolik času, potřebujeme čas, abychom doladili detaily, řekl agentuře německý velvyslanec v Polsku Viktor Elblik. Zároveň ujistil, že ze strany Německa může mluvit o silné vůli rychle poskytnout očkodnění, zejména proto, že příjemci jsou starší lidé. Jednání probíhají, ubezpečil agenturu. Jsme v procesu jednání, ale neměli bychom očekávat žádná oznámení v médiích. Otázka očkodnění nesouvisí s žádným konkrétním datem, odpověděl velvyslanec na otázku, zda by Berlín mohl oznámit další postup v této věci u příležitosti 85. výročí druhé světové války. Elblik také agenturu v odpovědi ujistil, že německé úřady a německá společnost jako celek se cítí hluboce odpovědné za to, co se stalo během okupace tohle s námi zůstane navždy, řekl velvyslanec. Ještě nechám zazářit polsko-německou nadaci pro smíření. Ta minulý týden předala polskému ministerstvu zahraničí věcí seznam lidí, kteří by měli dostat od Německa oškodnění za utrpění prožité za druhé světové války. Polská tisková agentura uvedla, že žijících je něco mezi 60 a 80 tisící, tedy dvojnásobek, než kolik byly odhady. Teď co je politika a co je lokajství? Představte si nepředstavitelné, zcela hypotetická a ve své podstatě skandální situace. Andrej Babiš v roce 2018 rozděl společně s Polskem nátlak na Německo, kde hlavním tématem bylo očkodnění za druhou světovou válku. V roce 2021 proběhnou volby a do řešení rozjednané diplomatické roztažky přejde na Petra Fialu a jeho skupinu pro naslouchání zahraničním rozkazům. Pokračoval by Fiala v rozjednaném nátlaku na Německo? Nebo by se za Babiše omluvil a začal Německu vyplácet reparace za požadavek na reparace? Já vím, je to situace skandálně hypotetická, nestala se. Pamatuju si tu fotku Babiše s Angelou Merkelovou, kde Babiš v předklonu div neolizoval Merkelové boty. Jenže politiku proklínané polské strany právo a spravedlnost převzal liberálně progresivní Donald Tusk, který v sebevědomé politice Polska očividně směle pokračuje. Onu skandální alternativní historii uvádím jen proto, abych ukázal na to, když se dělá lokajská politika, a když se dělá politika sebevědomá. U nás byť jen zmínka, jen zmínka o tom, že by Němci měli za svůj nacistán platit reparace, je nepředstavitelná. Okamžitě se odstřelíte do nebytí. S Němci jsme si všechno vyříkali, zabitého Josefa Čapka nebo popraveného Vladislava Vančuru jsme zapomněli. Rozbití republiky i budoucnosti jsme oželeli na oltář přátelství na věčné časy. Zapomněli jsme i to, že nacistán nám tu ve své podstatě vynouhnutí střev historie zanechal výkale jménem socialismus, ve kterém jsme se přimkli svědomím toho, že západní mocnosti nás stejně nechali ve štychu. Co jim věřit? Tak jsme se přimkli k podobně nevyspytatelné východní mocnosti. A pozor, teď s úžasem sledujeme, jak se Česká republika nadále potápí do naprosto nedůstojné a fakticky skandální polohy montovny, která umí konkurovat jen levnou a co nejlevnější prací a Polákům už vidíme jen záda, s jakou rychlostí nás předbíhají. Už začínají být moc daleko. Jedou sebevědomou politiku, při které si budují pozici vlivného státu a tím zprostředkovaně i zvyšování životní úrovně obyvatel. My jen posloucháme, plníme plán někoho jiného a chceme konkurovat prašivinou, nikoli tím, co dokážeme, co jsme. Ne, nevolám po reparacích, přijde mi to ze strany Polska vlastně takové ubohé, takové věci měly být uzavřené už dávno, vždyť je to 80 let. Teď už jen to zasahuje zbytečně do vztahů. Vím, Poláci si tím upevňují pevné vyjednávací místo, ale troufám si tvrdit, že by to zdatně zvládli i bez toho. Nevolám po reparacích, protože to už je jen politický kal. Volám potom, abychom do čela státu konečně dostali lidi, kteří povedou Českou republiku sebevědomě do daleko lepší budoucnosti, než v jaké se už od revoluce plácáme. Nejsme montovna, Nejsme montovna. My nejsme montovna. Nesmíme být. Je skandální, naprosto skandální, že nás do této pozice 30 let vlád lokajů dostalo. Ať se na vrchol dostal kdokoliv, naši pozici montovny jen upevňoval. Proč? Podívejme se na Polsko, jak se z podobné pozice lokajské země z východu vyhrabává. O kauze, o které následně uslyšíte, jste už v monitoru slyšeli, leč nyní přidám prohlášení praku ke kauze Marie Šabinské. Magistrát města Prostějov dne 15. srpna 2024 předvolal k podání vysvětlení ženu, která se měla dopustit přestupku proti občanskému soužití podle paragrafu 7 odstavce 1 písmeno C, bod 4 zákona číslo 251 lomeno 2016 sbírky o některých přestupcích ve znění pozdějších předpisů tím, že v přesně nezjištěný den a z přesně nezjištěného místa prostřednictvím sociální sítě Facebook na profilu s názvem Mája Šabinská zveřejnila příspěvky, fotografie s texty s negativním obsahem vůči vládě České republiky. Tím měla úmyslně narušit občanské soužití tak, že se měla vůči jinému dopustit jiného hrubého jednání. Magistrát dotyčnou předvolal na 17. září 2024. Vyslovujeme zde své přesvědčení, že přestupkové oddělení magistrátu města Prostějov tuto záležitost kvalifikovaným a nespochybnitelným způsobem vyřídí tak, že v předmětném podání nezhledá ani náznak skutkové podstaty přestupku a vytvoří tak obecný vzor pro posuzování takových udání svým charakterem evokujících nejhorší období našich dějin. Jsme si vědomi toho, že tato nedůstojná kauza nevznikla aktivitou magistrátu a že příslušná úřednice by sice mohla věc pro naprostou absurdnost vyřídit bez projednání, nicméně vedena ostražitostí učinila nutný administrativní úkon a svobodomyslnou občanku předvolala. Tomuto postupu sice rozumíme, Dovolujeme si však upozornit, že z hlediska občanů, tedy podle ústavy lidu, který je zdrojem vší moci, jde o jednání, které má potenciálně zastrašující charakter jsme pevně přesvědčeni, že k tomuto úkonu magistrátní úřednice nemělo nikdy dojít, protože hanbou policejního orgánu, který alibisticky toto absurdní udání v souladu s ustanovením paragrafu 159 a trestního řádu neodložil, přestože k jinému postupu neměl ni žádné důvody. Předpokládáme, že ono udání bylo anonymní, protože jinak by poskytovalo velmi kvalifikovaný důvod pro postih pisatele, ať již podle trestního zákoníku nebo podle zákona o přestupcích a policie by měla konat v tomto směru. Proto vyzýváme policejního prezidenta, aby zajistil metodické poučení policejních orgánů o ústavně zaručených svobodách, které nemohou být v kolizi s trestním kodexem a o nutných znacích trestních činů. Vzhledem k našim životním zkušenostem varujeme před takovým společenským vývojem, který by byť jen předvoláním občanů k vysvětlením, ať již by mělo jít o přestupky nebo trestné činy, působil na občany represivně. O zcela bezúčelných trestních stíháních, která neskončila před soudem, ale obviněné potrestala již tím, že je poškodila osobně, psychicky, fyzicky, finančně, kariérně, prestižně či společensky darmo mluvit. Takových případů je mnoho a nejlepším varováním je připomenutí možnosti, že takovéto zlořády se pravidelně obracejí proti těm, kteří je zavedli nebo jejím zavedením nezabránili. Proto adresujeme naše podání i nejvyššímu státnímu zástupci, který je garantem trestního řízení a obecně tak svou praxí zavádí standardy v této oblasti. To je zvláště důležité v dnešní době, kdy se vláda České republiky zcela neodpustitelně pokusila naprosto zdegenerovat společenské prostředí tím, že na hrubé chování vládního koordinátora strategické komunikace plukovníka Otakara Foltína, který veřejně sviněmi nazval lidi, kteří se mu z nějakého důvodu nelíbí, naprosto nereagovala, ani ho neodvolala, ani ho nepokárala, ani se od jeho slov nedistancovala. Upozorňujeme proto trestně právní orgány, že každý občan této země má nejen právo, plné právo, požívat všech ústavou zaručených práv a svobod, ale kromě toho může expresivitu svého vyjadřování zesílit až do vládou tolerovaného Foltínovského standardu, a to až do doby, než bude proti plukovníku Foltínovi zakročeno než bude odvolán a jeho jméno a činy budou dány na praníř k jeho hanbě a k poučení dalším generacím. Nejen tedy z hlediska ochrany ústavních práv a svobod, ale i s přihlédnutím k těmto trestně právními orgány trpěným foltínovským manýrům protestujeme proti dvojímu metru státních orgánů, což i tento prostějovský případ dostatečně bezevší pochyby demonstroval. Toto prohlášení činíme se snahou přispět ke zlepšení společenské situace, k dodržování zákonnosti, k měření všem jedním metrem. Za společenství Prak Lenka Procházková Jan Schneider a adresáti Veřejnost magistrát města Prostějov, policejní prezident policejní prezidium České republiky Nejvyšší státní zástupce Nejvyšší státní zastupitelství. čas se nachýlil a já tu pro vás mám něco posledních dnešních slov. SPD vystavila své billboardy na Václavském náměstí v Praze, kde se rozhodla natáčet videoklip. K vidění měly být do včerejšího večera. Billboardy se okamžitě staly terčem kritiky za to, že jsou prý rasistické a byla kvůli nim už podána i dvě trestní oznámení. Zdroj z SPD potvrdil, že Václavské náměstí již navštívila policie České republiky. Hned v 9 ráno přišli policajti a řekli nám, že na ty plakáty na Václaváku už někdo podal trestní oznámení. Na místě natáčení byl i předseda SPD Tomio Okamura a poslanci Hnutí. Instalace kulis ke klipu zahrnuje i další plakáty z kampaně SPD. Hnutí tedy kvůli plakátu s mužem černé pleti s nožem a také grafice s romskými chlapci čelí již několika trestním oznámením. Jen tak mimochodem. V mnoha reklamách, například v té na vložky s prdelatou černoškou, musí být manekín či manekínka s jinou barvou pleti než je bílá a když to udělá SPD, tak je to špatně. Tak jak je to s tou multikulty vyvážeností? Nebudu tady uvádět a mluvit o všech plakátech a tématech předvolební kampaně SPD, protože si myslím, že by to bylo na vlnách svobodného rádia nošením dříví do lesa či sov do Aten. Musím však říci, že se mi líbí ta nadsázka a humor, který z té kampaně, byť jde o vážné věci, plyne, a tak nějak se ta kampaň vymyká v té upocenosti ostatních. I když jsem řekl, že se nebudu jednotlivými tématy příliš zabývat, přece jen upozorním s odvoláním na předchozí větu na tu část týkající se Green Dealu, kdy boj proti uhlíkové stopě má zasáhnout i potravinářství v podobě tlaku na omezování konzumace masa a jeho nahrazení méně uhlíkově náročným hmyzem. Hovoří o tom například strategie EU z roku 2020 zvaná Farm to Fork tedy z farmy na vidličku. Představu velmi sugestivně ilustruje hamburger, ze kterého podle přání regulátora lezou červy. Je jen na vás, co budete mít na talíři, vzkazuje k tomu SPD před volbami. A tématu Green Deal se týká i finální vizuální nápad, který ale v podstatě schrnuje celou kampani proti Fialovu kaminetu. Vláda vyrábí víc hnoje než náš dobytek, vyjadřuje se zemědělec, obhospodařující na pastvině svou kravku. Zastavem by podle něj měl být nejen Green Deal, ale i další vládní hnůj. Tak to celé uzavřu asi takto. Kreativci pracující pro SPD se trefili do černého, pardon, tnuli do živého, ale bacha. Kdo to bude sdílet a další šířit? tak bude předvolán před místní přestupkovou komisi k podání vysvětlení. To v tom lepším případě. A v horším rovnou před Fultína. Jen je třeba nezapomenout na historii. Udavačům se dobře žilo i za protektorátu. Tehdy udávali gestapu. Po válce si to s nimi lidé vyřídili, jak je vidno. Ti nynější udavači si nevzali po naučení. Asi to bude nedostatky ve vzdělání. Dnešní monitor uzavřu citátem Johna Lennona. Na konci vždy vše dobře dopadne. A jestli to dobře nedopadlo, tak to potom ještě není konec. To už je pro dnešek úplně vše, takže se od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia loučí a na setkání v pondělí ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Nashledanou!